Ghost Manor je hra pro PC Engine, kterou právě spouštím. Zatím netuším, co to bude. Typuju to na nějakou plošinovku. Proč se nic neděje? Protože máme dneska jenom asi tak milionkrát rychlejší počítače než kdysi. No, už to naběhlo. Jak dlouho to běželo? 30 sekund, přibližně, takových 20 bych řekl. Dobrá rychlost na spuštění hry z roku 92. Tak jo, jsou tam nějaký duchové. A vypadá to jako plošinovka. Naše mírumilovná vesnice byla... Bylo na ní zaútočeno minulou noc. Všichni ve vesnici se chvějou strachy, asi. A nějaký hlas říká, ďábelský hlas, něco vyvolává. Chtějí zotročit všechny lidi ve vesnici nebo co. A lidi se třesou strachy. No, ten font moc nejde číst teda. White nebo Hyde. Schovávají se v jejich domovech. A tam se klepou strachy. Zase nevím, jestli ví nebo hý. Asi my. Použijeme armádu. Ze záhrobí. Armáda zachrání jejich schovku. Prosím, Arture, použij cestu, nějakou zadní vrátka do starého manor, to furt nevím, co je. A uvidíš, pokud nás dokážeš zachránit. Já se tomu tam chechtám dole, nevím, co. Neměl bych být asi tak veselý. Tak jdi. Čas je krátký. Použij tohle. Magický glow, nějaká magická koule, která ti pomůže nás nebo tebe ochránit před duchama. A dál jsem to nedočet. Ježíš, já mám kedlubnu obrovskou. Budu střílet, ale mám to omezený. Budu skákat. Málo, hodně. Dobrý. Lehnout si můžu. To je všechno. Možná si tady dělá ještě něco, ale to teďka nevím. Je tam start, to je pauza. Jo, takhle nějak jako něco prohledám a nic nenajdu. Nebo co to má znamenat? Uvidíme, tady něco lítalo. Co když to sejmu? Tady dostanu 200 a lítá to furt znova. Díra! Tam jsem vlastně chtěl jít. Ono to nejde. Nejde. Si můžu plazit. Můžu střílet i takhle, můžu. Až mi to dojde, tak budu háj. Jsou nějaký ohně, to se mi úplně nelíbí. No, já jsem sem ku podivu asi i musel. Ježíš, já jsem rozbíhací člověk. To není úplně nejlepší. Tak tohle mi připomíná hru JoJo na Amize. Jak se takhle tam slajdovalo. No, jsem musel bezpečí. Život. To mám asi dámhle vpravo, ty baňky. A nějaký sud. Počkej, já ho prohledám. No, prodlajs. Žijím nahoru, co když prohledám tady toho, to je to asi taky blbost. No, no, je taky otázka, jestli je to vůbec prohledávání. Co je tohle? Jsem to sebral. Ale já můžu ještě tamhle. Proč bych ale chodil sem? Je, z toho něco leze. Radši pryč. Z toho sudu. Tak, ten je další. Dušík, to si vemu. No dobrý, no teď se budu tady. Když já tam nechci, můžu nahoru. Nemůžu moc. No ale můžu spadnout dolů a jet potom doprava. Ale někde jsem. Kde si vemu?
kdyby ho zabil. Tady taky někdo, počkat, ale to už se nedostanu nahoru. A jdu radši sem. Tak nutně to zase prozkoumávat nemusím. Ono to nikam nevede. No, odsaď asi doleva neskočím, ale musím to zkusit. Ne, neskočím. Takže já spadnu až dolů. Tohle nezabiju. Jo, tady to mám jenom, abych mohl vylíst nahoru. Proč bych měl vylíst nahoru? Jo, abych šel sem. Takhle a takhle. Takhle už ne. Tak. No, to je sice pěkný. Sice takhle skočím sem, ale... Můžu nějak ještě se rozskočit nahoru? No a tady vlastně už nikam neskočím. Tady na tom se mám rozeběhnout. Asi blbost. Ale někam jsem se... Přeskákal jsem se někam. Takže jo, jdu nahoru. Já tady jsem nebyl, tohle si vemu. 300 mi to dalo. Co mě tady mlátí do hlavy? Tady je strop, já nemůžu skákat. Aha. To není moc dobrý. To je přímo blbý. Tak kde je ten duch? Já zkusím tudy sem, jestli tam půjde skočit, nepůjde, aha. Takže tam asi nevyskáču, tam doleva nahoru. Takhle udělal, takhle a teďka tam taky nevyskočím. Nebo jo? Ne. Zřejmě ne. Tak proč to tady všechno je? Tak já můžu jedním směrem? No, tak tudy ne teda. Když vůbec ne, tak jsem zase tady. Takže... Tam jsou dveře. Klíč mám, takže do nějakých dveří bych asi mohl. Takže tady potřebuji vyskákat takhle. Ale to jsem vyskákal podle mě nějak úplně blbě. To byl nějaký glitch. Už se mi to nedaří. To jsem asi neměl udělat, ale třeba se mi to povede ještě jednou. Protože obcházet se mi to nechce, no. Takhle bych měl jít spodem, tady vylíst a doskákat tam nějak normálně, podle mě. Tak, takhle. Nevím, jestli, aha, tam to nejde, to je zeď. Ty zdi jsou tady takový neviditelný. Já zase nevím. Moc potom skákat nejde. Tak, jsem tady. Stejně mi to přijde divný. Takže teďka já vyskáču sem a půjdu sem nahoru. A tady do dveří. Prohledám dveře. Ne. Ale klíč mám, tak mě tam puste, ne. Mě to nepustí. Nemůžu dělat ještě něco jiného. Takže asi ne, no. To teda, já bych řekl, že to tady mám použít. Když mám klíč. To je blbý. A tady snad už nic dalšího nebylo. Se nevyskáčím nahoru, tady to už asi nám nejde, podle mě. Tak já jsem z toho blázen. No, tak. Nemůžu přemýšlet ve vodě. Ve vodě ani nejde skákat. Já ještě zkusím dojít sem, hele. Jak jsem tady na to koukal. Proč je to tady? Tady naprd. Jen tak. Takže tamhle to tam bude taky jen tak. Tady nic není. Nahoru se nedostanu. Nedá, že bych vyskákal potom duchovi. Teď jsem to zkazil asi. Teď je rozhodně. No ale podle mě tady už nic není. Musím nějak odevřít ty dveře, já nevím jak. Od čeho jinýho by byl klíč, než od dveří. Duch tady něco se mnou vyved, ale asi mi neubral. A nebo neumím skákat po těch šikmých plochách nahoru.
bych jako se dostal ještě sem. Tam jsem byl na začátku, tam by možná něco mohlo být. Ale on mě nese. No, někam mě vynes. Jsem na začátku. Dobrý. A můžu jít zase domů, jo, nebo co? Co to mělo znamenat? Jau! Mě bijou. Jo, tady jsem vlastně spadnul. Takže já jdu normálně dál. Tady jsou... Ježiši Maria! Tam jsou další dveře. No, už mám jednu flašku prázdnou. Mě tam zabíjeli ty duchové. Tak kde chodí ten duch? Duchu, tak, vyvez mě nahoru. Tak. Nemusel si mě zabíjet, nebo mě nezabil, vypadá, že ne. Tak tohle přeskočím a tady si vemu životnost, moc mi to nedodalo, ale já chci do dveří. Aha. Klíč mi to sebralo, takže dobře. Tam se mě líp. Zase tohleto, tam jsou nějaký oči. Ale zároveň je tam i fialová věc. To si vemu. Co to jde po mně? Už to přešlo? Asi jo. Tenhle je asi za zdí, že jo? Jo. Jo. Ty, pojď sem. Pojď sem. Nejde. Kde seš? Tady je šikmá plocha, na tý nechci bejt. No, nahoru, tak. A, už je tady. No proč, co to bylo blbě? Au. Počkej, až tě dostanu. Jsem říkal, počkej. Tak. Její, oni se rozdvojili. Jste normální. Už nemám střelivo skoro. On z toho opravdu někdo vyléz. Je, ono to šlo obskočit, sakra. No, potřebuji životnost, potřebuji střelivo. Což jako trefím do hlavy. Jo, to jde. No, už mi došlo střelivo, no, to je pěkný teda. Ej, a nemůžu teď nic dělat. Můžu tady prozkoumat zeď. Tak teď můžu maximálně spadnout zase úplně na začátek, tak. Tady nevylezu. Jdu do dveří, můžu jít do dveří, doufám, že ne, abych mohl jít zpátky a chodit tam sem tamto. To by bylo moc komplikovaný už. Co vyskočím takhle s tímhle? Ale někam to vede. Myslím si, že takhle se to teda nemá dělat. Takhle chodičí pod těch šikmých věcech nahoru. No, teda nevím, no, co se tady má dělat. Že někde mi to vyjde, někde mi to nevyjde. No, já se tam jinak nedostanu, já se tam můžu rozběhnout tady odsáď. To bych taky musel skočit správně, ale to mi stejně moc nepomůže. Počkej, já musím zkoušet taky ty velký skoky. Velký a teď taky na ty šikmý ploše, když mám velký skok. Jo, to, to pomáhá. Uf, máme si jenom životnost. Podívej, mi to vyšlo. Sem asi chodit nebudu. Já to věděl, že tam nechci, já tam nechci, nechci, nechci. No a co mám dělat, když nemám zbraně, sakra? Jdi tam! Jakou životnost jsem si vzal? Hele, zbraň. No, tak to je jediný, no. Že to musím do toho draka, nebo co to je, ďábla trefit se asi tak 300krát. Tohle bude smrt, když spadnu dolů. Já tam nevidím podlahu. Nemůžu jít jinudy.
Já, co to mělo znamenat? To mě zabíjí nebo co? Asi jo. Hele, já to můžu projít. Já se rozeběhnu. Nebo mě, no. Co mám dělat? Zabíjí mě nebo ne? Mě nezabíjí, jo. Aha, on mě vypinkne nahoru. Ježišmarja. Jsem nevěděl, že je hodnej. No, jedna střela. To mi teda moc nepomohlo. No, jsem skončil. Takže doprava nejde skočit. Asi tudy, tady mě mohlo odvíst, tak to zmizí, že jo? Ano. No, já jsem se dostal někam. No, co s tímhle mám dělat, to teda opravdu netuším. Jestli někdo vyleze. Nevyleze, ale. Ale já nikam nemůžu. Ruka mi zmizela. Vyvez mě. Že bych mohl nahoru nemohl. Tak. A tady jsem skončil. Zajímavý. Jo, tady mě musí vyvíst ruka. Nebo ona jezdí jenom dolů. To je ona. To není ona! To je ta, kterou jsem tam přijel. Nějaký občasný spoj, jenom jezdí to strašně málo. No, tohle jde dolů. Takže nahoru nejede. Takže na to se musí jinak. Teď je lavejš? Pojeď. Ale to tady přece nemám čekat 3 hodiny, než se tady uráčí jet nějaká ruka. To je divný. A teprve 4000 bodů. Tě jde dolů. Zmizí. Takže teď by teoreticky měla jet nahoru, abych skočil doleva. Ne. To nebyla ona asi. No. To co? Si pojede teďka zase tam ta ze zhora. Něco tam jelo. Jede dolů. Tak já nevím. Sem teda vylezu. Tadle je naprt, tadle je dobrá. Jo, ty bych snad ani neskočil. Nevím, proč můžu vylíst sem. Tady už nic. Prohledáme zeď. Hele, na našeho srdce. Prohledám tady to. No, taky jsem něco našel. Zajímavý. Tak s tady tou šikmou. Šikmou to taky nepůjde. Já jsem ve slepý uličce, já nevím kam. On mi chodí blbou. Jezdí ruka úplně divně. Tady nic není. Jde ruka nahoru. Ta by mě tam odvezla. Jenže ta tady jezdí jednou za 100 let. No, teď jde ruka dolů, ta mě nezajímá. Navíc ještě on tady jezdí nějak úplně divně. Zase dolů. Nebo musím být tady dole, aby jela nahoru. Jde nahoru. Teď by se měla objevit tady, no jenže já do ní neskočím. Takže to taky nepůjde. A není tady zase dole něco, co mě vystřelí? Jak je to možný? No já musím holt jít dolů někam. Protože tady už nic nevidím. Tady budou nepřátelé, ty mě zabijou.
jak se před nima mám bránit. Teď jsem úplně na začátku. A nic jsem vůbec nedokázal za celou dobu. Tam jsou dvě srdce, to by se mi hezky hodilo. Že tam nešla přeskočit ta díra k tomu. Hleda, že bych já mohl ještě nějak skákat úplně extra vysoko. To se moc nezdá. Zabij mě, já nemůžu nic dělat proti tomu. Kdyby ho toho zabil aspoň, že se namočí do vody, když je to nějaký pekelný ďábel, ne? Nic nevadí. Tudy to nejde přes ty střechy. Když to vemu tudy. To taky nejde, já už nevím, jak jsem se tam dostal. Mně to přijde divný skákat přes ty střechy takhle blbě. Kdyby se přes něj dalo skákat aspoň nějak normálně, tak to ne, tak neřeknu, ale tohle mi přijde jako, že je to vůbec k tomu skákání není udělaný. Kdy to se jde. No, když už se tam konečně dostanu, tak mě zabijou. Zmizli? To bych chtěl moc. Tak zabiju jednoho nepřítele a mám poslední střelu. Naposled to šlo tudy. Prostě skáče jenom v okamžiku, kdy se dotýkám nějaký země a zmáčknu. Když držím, tak on neskočí. Teď bude otrava zase tenhle ten blb. Ještě jiný blb. No, tak teď už jsem zase bezbraný. Co to? Já jsem propadl nějakou trapnou dírou, která tam vůbec ani není. Odvezte mě ruce. Co tady jezdí nějak divně, úplně náhodně. Mě asi neodvezou. Já jdu pěšky. Kouknu se tady, protože... No co to je za blbost? Tam je díra. Jak to navazuje ta plošina na tu šikmou. Jsem si tady hledal míru milovně. Když si chci zahledat, tak... Vlastně, zkoušej si tam kung fu, když jsem bezbraný. Tak... Tak... Teď bych mohl jít sem ještě vejš, tady jsem taky byl. No a tady jsem skončil, veď už se nedostanu. Jde ruka dolů, no, kdyby jela obráceně. Ona se, když jede nahoru, teď zmizí. No tak se objeví tady, tam na ní nenaskočím. Ale myslím, že ještě jednou jela a mizela někde tam, jak se teďka objevilo. To by mi taky pomohlo, jenže to už tady nepojede prostě. Že je zase stejný, že tamhle se vyskočit nedá. Co je to je? Zase tohle. Teď jsem spadl úplně z prostředka plošiny, jsem propad. Nechte toho.
kdo tohle to zase vymyslel? Proč tam nemohli nechat normální plošiny a dají tam šikmy? Přes který se dá ještě propadnout. No, tady bych mohl vyskočit nahoru, jenže já tam nedoběhem. Tam nedoletím. No, můžu to dělat zase celý znova. To je opravdu zábava. To by mě vždycky zajímalo, jak ty vývojáři přemýšlejí. Potřebuješ se dostat někam nahoru, tak uděláme, že o milimetr někam skočíš blbě, nebo ani ti neřekneme, kam vlastně máš jít. A když se ti to nepovede, tak spadneš úplně dolů a půjdeš celý znova. To bude sranda. To pořád aspoň mělo nějaký smysl, kdybych věděl, jak se dostat dál. Tak, jsem zase tady, takže já se ještě podívám na druhou stranu. No teď tam jela ta ruka. Ona se tam asi neobjeví, když jsem tady nahoře, ale když jsem dole. Takhle blbě. Tady by měla být plošina tady. Teď zmizí, to ne, to je přesně to, co nechci. Na tu bych asi nevyskočil. Podle mě musím být tady. To je blbost, ale už to asi moc komplikuju. Dojď sem, teď by se tady měl objevit a ona se tady neobjeví. Bude nějaká úplně normální cesta, nebo někdo mě tam zase nakopne. Teď bych se tam dostal. Když ona jela. Tak já tady ještě počkám. Dobře, ještě tady 3 hodiny počkám, než pojede zase ze zdola. Vlezu na ní a než zmizí, tak skočím doleva. Tady přes tu bych taky mohl možná přeskočit, i když jede dolů. Tak se ukaž. Jsem tady? Ne. No tady jsem byl vždycky, že jo? Ale počká, tam je nesebraná věc. Tam je nesebraná věc a já ji chci. Okamžitě. Tak, takže tady jsem nebyl. Já jsem taky nebyl. A taky, že tam ani nebudu. Ale, jsem to vzal i tudy. Tudy jsem to vzal nahoru. Ty blbče, jdi do háje. A ještě ty lítací. Kdo tohle to vymyslel? Já bych pochopil i to padání dolů úplně ze zhora. Ale když nemám žádnou zbraň, tak jak asi, co s tím mám dělat? Pauza. Šahání do zdi, to mi vůbec nepomůže, někde vyšám nějakou hvězdu náhodně a je mi to úplně k prdu, že za to dostanu 300 bodů, opravdu super. Zase jsem propad plošinkou uprostřed. Chci tam chodit vůbec, asi nechci, ne? Tady na tu stranu. Čo mi to tady je? Bych spadnul. Hele, co mi to sebral? Tady ještě zašahám. No, nahoru bych mohl vyjet tou rukou, ale tam můžu dojít i takhle nožně. A jsem tady. Nemusím nikam vyjíždět složitě. No, zrovna jsem se rozhodl skákat a ono to zrovna zmizelo. Vezte mě tam, já to nechci obcházet. Tak když už je tady takový systém těch ruk, který jezdí, proč tady nejezdí nějak normálně? Proč musím vždycky 3 hodiny čekat, než se tady objeví? No, už je tady zase tenhle ten blb. Tady nový blb.
už zase nevím, kudy jsem se tam dostal, jo. Spadni si až na zem, ne, to ještě málo, jdi sem, tak, teď jsi úplně dole, teď je to nejlepší. Jsou určitý věci, které ve hrách nepochopím. Proč můžu vůbec skákat tady na těch šikmých blbostech? A když už můžu, proč na to můžu skákat tak blbě? A ne normálně, že zmáčknu a skočím. Aha. Kolik mám životů? Asi nula. Co kdybych to udělal takhle? A dostal se tam k tomu volovi. Takhle. A jsem u vola. A je po mně. Ale dostal jsem se k volovi. Připojit. Chci jít k tomu volovi. Ten mě 10x zabije a pak mi dá 2 srdíčka. To bude celý význam, jo? Tam nemá nad hlavou. No, ještě do mě drbni, jo. Nestačí, že mě zabije. Ještě vyplejtvá mi všechny zbraně. A ještě mě tady bude schazovat. Ne, z toho prostě nejde skočit. Jednou jsem ho trefil. On mě asi 150x. Mačkat, tak zase budu dělat malý skůčky. Zabiju toho blba. Tak, teď asi budu tady hrát s tímhle. Zabíš mě. Zabíš. No, zabít nejdeš. Takže je to tady opravdu jenom proto, abych si sebral 2 srdíčka. Skvělý. No, zkusím zabít, protože ty střely jsou stejně úplně k ničemu. Aha, v odsaď se dostanu jak? Tou rukou, jo? Ne. Ale dolů asi skočit můžu. Dobře. Tady nahoře taky něco bylo. Střelivo. Počkej, když jsem se nějak praštil do hlavy, když jsem se rozeběhl. Takže tady je skákací sud. Se dostal ještě tamhle nahoru, že jo? To bych musel zabít tady toho tlusťocha. Mám na něj plejtvat všechno. Ne, no prostě jenom přeskočím. Protože budu potřebovat zabít tady toho. Skvělý nápad. Ne, tak já musím zabít opravdu tlusťocha. Zabitej a vypad z něj. Z něj vypad zbraňovej koulař. Kdybych se potřeboval dostat sem. To jde. Protože jsem skočil krásně po milimetru. Tak. Tady tenhle mě asi schodí úplně dolů. Výborná věc. Pojď sem, ať tě zabiju. Jsem pořádně neumí otočit, tak. Počkat, já jsem tady dlouho nic neprohledával, takže prohledáme něco.
Bohužel jsem zase tady. Tak tam nahoru jsem se dostal tím, že jsem šel. Mi to neskočí. Neskočí mi to, protože to prostě skáče, jak se tomu zachce. No, aspoň tak. Pomohl jsem si vůbec k ničemu. Ani nevím. Budu věřit tomu, že jo. Ten idiot zase propad plošinou. Ježišmarja, jak může být někdo takhle blbej. Proč mám ty koule červený? Co to se znamená? No se určitě ani nevyzkouším, že jo, protože se tady zabiju. Rozběhnout sem. Sem nahoru o milimetr, abych mohl sice nějak lehčejc se tam dostat, ale já to dělám tudy. Už tomu přestávám věřit, že to udělám tudy. Mě to mohlo vyprdnout trošku ejš. No. Jdu ještě vejš. Ještě jdu vejš. A jsem v háji teprve teď. Tak. Ruka. Co to je? Jak to, že jsem propad? Ruka se objevila v tom místě jednou za 300 let se tam objevuje, zrovna když ji potřebuju, kdybych se dostal asi někam vejš. Ona, prostě s ní propadnu. Dej sem ruku. Nic. No to jsem krásně nestihl, to bylo tak krásný. Jsem věděl, že už to nestihnu, ale aspoň jsem to zkusil. Tohle mě hrozně baví, jak vždycky spadnu a propadnu ještě nějakou plošinkou. Tak, a jsem úplně dole, hurá, no to je paráda. Jsem vždycky chtěl takhle, ale ještě by to chtělo lepší být, abych vylez úplně až nahoru, kam mám jít. Tam budou nějaký dveře. A těsně před nima, abych se propadla plošinka pode mnou a spadl jsem až sem do té vody. To chci udělat. To. Doufám, že tam něco takového bude. A to se těším celou dobu. Říkejte mi, že se to má takhle hrát. Prosím, ať to hraju úplně blbě, že se tohle tam vůbec nemá dělat. Nevím teda, co jiného by se tam mělo dělat, ale jediný vysvětlení všeho. Pojďme se tenhle milimetr. No bych chápal, že tenhle milimetr se takhle nemá dělat. Se má jít na druhou stranu a tam to nějak přeskákat ještě. Ale tam úplně problém není. Pojede ruka. Já jsem to zvládl. Tamhle jde další ruka. To budou idioti, kteří mě tady budou zabíjet. Už mám zase žlutý koule. Teda žlutý, růžový, místo bych měl... Zlobí mě, jasně. Místo bych měl červený. Propadnu plošinkou, jasně. Skvělý, opravdu super. Ale to by mohlo být... To by mohlo být spíš kvůli emulátoru. Radši to přičtu emulátoru a ne tomu, že to takhle blbě udělali, protože takhle blbě to udělat nemohli přece. Že propadnu normální plošinou. No, jsem si nepomohl, že ne? No já to snad ani neudělám prostě. A zmizí. Možná bych se tam vyvesl na tu horní. Když půjdu tímhle směrem, tak tady je to o mnoho těžší. Ještě ten vůl mi vyleze tam nad hlavou. Aby mě schodil. Tak se spomenu tohle. Tak. To jsem tam skočil trošku dřív, abych měl čas. Ale to bych se pak nepropadl plošinkou, takže to jsem si musel užít teď. To je super.
Jasně, vystrčím tam hlavu a hned mi padne. A životnost mě vůbec ani nezajímá. Je hra, kde mě nezajímá životnost, protože to o tom ani není. Tak, nebo jasně co lítat, že jo, což mě schodí dolů. Ruka. Ne, bude to něco lítat. Schodí mě to dolů. Tak, perfektní, to jsem přesně chtěl. Vyvážecí ruka. Mě nic nedělá. Protože mě nic nedělá. Co to mám znamenat? Nehodnej. To asi ho nechám. Ještě by mi mohl jako odvíst někam. Ruka. Tak. Já už nemám. Dobrý, no. Tak zrovna jsem tady a já už nemám střelivo. Co k tomu říct? Tam to hlídá blbec, kterýho se nemůžu zbavit, protože nemám střelivo. Tady jede ruka jednou za 300 let. Jsem zase furt tady na tom svým blbým prvním místě. Očítoval. No, to ten level, žádný na druhou stranu, to mi nepomůže. Zkusím to přeskočit sem, tady jestli to bude lepší. Nebude. No, můžu střílet. Pojď sem. Už sem nejde. Jsem tohleto. Tam šel. Když jsem na něj připravený, sakra. Co ty ruce? Potřebuji nahoru. Mám už nějaká zelená podlaha. Tudy tam nevyskočím. Ruka ta zmizí. Ale ono by to vyšlo. To počkám na ruku, protože všechno ostatní je smrt. Já nemám žádnou životnost, někdo se mě dotkne a je po mně. A ještě mám život. Tak co, ruko, pojď. Doleva nechci tam, kde lítat ten drak. Jelikož umřu a budu mít nový střelivo, tak tohle asi můžu sejmout. Tam byl zase ten vůl. Spodívám teda doleva, sakra, jsem asi neměl dělat. Tak. Jaká bedinka. Prošahám. Nic jo. Sever to. Plný život nebo něco, taková hezká bedna. Je. Tak proč jsem sem les? Jsem sem určitě, ale já mám červený střely. Tamhle život? No, aha, tak proto. A s tou bednou nic. Tak tyhle mi tady budou blbnout a blokovat střely. Mám červený, já jednou teda vystřelím. Nevím, jestli to má nějaký význam. To mě hned sejme. Měl bych se spíš plazit. Možná jo. No co tady? Já ho mám zabít. Skvělý, no. A co teď, když nemám střelivo? Teď se něco musí dělat, když nemám ty koule. Nějaký kung fu nebo něco. To není možné. Mám... Jak je tady ovládání? Zkouším všechny tlačítka. Co X? Co je střílení? X je skákání. V, B. V. Nedělá nic. B. Nedělá nic. N, M. N. Nedělá nic. M. Nedělá nic. Enter. Je pauza. Shift. Je šáň. Select prvního hráče.
Je to nějaký mod? Vozovky, tohle. Ty nic nedělá. No to je všechno. Což tady prošám stromy. Tady je keřík. Nic. Tohle, sloup. Podívám se do sloupu a je. No tady byl život, že jo, tady nic nebude. Podle mě. Můžu propadnout dolů. Ne. Neběhám nějak rychle? Já jsem nikdy neměl šanci se pořádně rozeběhnout asi. Držet dlouho, střílení. Ne. Ježíš, já když se plazím, tak mám hlavu o milimetr vejš a už mě to trefí. No. Já nemám asi nějaký klíč nebo něco stejně, nebo nevím. Takže já musím dostat dolů. Nebo se musím nechat zabít. Tím pádem bych získal, to asi udělám, to bude jednodušší. Když se ho dotknu, tak mě klepne. Když mu skočím na hlavu, tak mě taky klepne. No, teď mám poslední život. On si neklekne, dokud nezastaví, jo. Takže já jsem celou dobu držel dolů, ale jak jsem ještě brzdil a hejbal se, tak... On si nelehnul. Jo, tohle je taky dobrá věc. Zabiju bosse, dostanu se nakonec a... Tím to haslo. Dobrý, no. Takže to bychom měli. Ubírá mi to, když se takhle přizabiju. Ne. Takže já se můžu jít někam sem dolů, tady se podívat, jestli tady něco není. Tady vypadá, že ne. No, třeba na druhou stranu, tam bude lítat ten blboun, abych mohl dvakrát trefit. Ne, ruka prostě nepojede, ta se rozhodla, že jednou za 5 minut. Taky dobrý. No, tady budete dva, aha, tak to jo. No, to jsem zase tady. Já bych mohla jít nahoru. Tak, mě zmizí pod nohama. Další. Já bych potřeboval sem, tam samozřejmě nedolítnu. Tudy se tam taky asi nedostanu. A na to, že ne? Opravdu ne. Takže já můžu zase zpátky dolů, že jo, do vody hezky. Tak jako já opravdu nevím, co po mě tady v tom chtějí. Co po mě chtějí? Nevím, co po mě chtějí. Nevím to, nechápu to. A jelikož mě to rozčiluje, tak já si to pauznu a podívám se na YouTube. Chci vidět, co se... To přece není normální, tady musím něco dělat, když nemám zbraně, tak tady nemůžu mezi nima běhat bez zbraní. To je něco tak naprosto jasného. Jenom já to nevím. Takže já si vyhledám. Ghost Manor.
TurboGrafx. Long play. Vypnu zvuk. Zapnu to tam, ať je to tam aspoň vidět. Tak. Asi to vypnu pod tím, ať tam není bordel. Tak a teď se podíváme na ten zázrak. Tak to, že má červený střely, nebudu teď řešit. Možná, že když si vzal tam tu kouli, tak s červenou je dobře. Všechno ničí, všechny nepřátelé. Skáče úplně stejně debilně po těch šikmých stranách jako já. Má červený střely. Plno červených střel. Tady se odpinkne. On se tím neodpinkne. On tam přeskočil, jak to, že já ne. On jde zabít, když jde střílet do hlavy. Aha. Proč? Nedá mu, doufám, nějaký klíč. No, takže on ho zabil. On mu dá klíč. Hau. Tak se podíváme ještě, jak se dostane nahoru. Klíč do prázdných, jako do prázdného vchodu, nebo co? Jo, takže sem se dostal. Tady to dál nevede. Ruka mě tam nevyveze, takže on jde na druhou stranu. Jde zpátky. A čeká na ruku. Protože někdy mě tam ta ruka vyveze. Takže hodinu tady bude čekat, až přeskočí takhle. To jsem teda taky udělal. Teď bude čekat na další ruku, aby přeskočil na ještě vejš, tak. Takže to jsem taky udělal. Tohle jsem potom taky udělal. Teď si veme život. On si nejde pro život, aha. Tady má tu kouli. Hraje celou dobu s červenýma. Nevím, jestli to má nějaký vliv na něco, možná méně ubejvaj. Život si nebere, nepotřebuje zřejmě. Tak, tohle zabije. A už ho to tam pustí. Super. Dobrý, paráda. Takže všechno je to jenom o tom, že musím zabít prvního vola, kterýho jsem si myslel, že ani zabít nejde. Protože se tam nesmyslně objeví klíč ve vzduchu. A tyhle ty ptáci okolo mě jsou tady jenom proto, aby mi blokovali ty střely. Kdyby ten klíč aspoň byl třeba nad ním, nebo ho měl v zubech, nebo něco. To už stejně ale neudělám, protože mě nemám život, že jo? Takže mě tady dodělají a jsem skoro po smrti. A nemám náboje. Takže to, co dělat, když nemá člověk náboje, to jsem se taky nedozvěděl, ale zřejmě to vypadá jenom tak, že když dojdou náboje, tak prostě mi nemají dojít. No, takže znova. Takže co já teďka budu dělat? Vystřelím. O kousek se zmenšila ta kulička. Proč jsou červený někdy? Takhle, tak.
když si to vemu. A možná nesmím vystřelit. A když mám plno a vemu si ty zbraně. Tak potom teprv. S červenou. Takže já to rozeběhnu se a přeskočím to. Dobrý. Stačilo, že tady boss. Jsou tady ještě tyhle volové malý. Já ho nemůžu zabít normálně. Takto. Konečně lítat. Ne, já musím trefit do hlavy. To nejde ani takhle, to musím s výskokem nějak trapně. Takhle. Genialita tohleto. Tak, teď mi došli, nedošli. Ještě mám jednu. Jestli teď se netrefím, nebo neumře. Tak bych byl v háji. No, tady ten stoleček se musí dát, abych ho nemohl zabít normálně. Tak tohle bylo úplně ujetý. Jak to, že se tam objevil ten klíč, tak to, že musím takhle vyskakovat a trefovat ho do hlavy. Dobryč. Tady se vystřelím. No, vlastně 150 mi chcem dejte. Tak já se vystřelím znova, je to jedno. To je svou životnost, je mi to jedno. Co tam blbněte, že jo? To moc jedno není, no. Tady si počkám na výtah. Nevím teda, jestli tady nějaký pojede. Spíš bych řekl, že ne. Asi nepojede, takže já opravdu musím doprava. Když je tady tenhle ten vůl, tak teda nevím, jak to mám udělat. Kdyby aspoň, když mu skočím na tu hlavu, tak mě to nezranilo. Ale ne. A jenom, že mě to zraní, že mě to odpinkne někam o 10 pater níž. No, konečně se mi tohle povedlo, co jsem chtěl celou dobu tady udělat. Skvělý, aspoň ho budu moc zabít. Mě teda nehodí asi 10x dolů. Jednou mě hodil dolů. Propad jsem plošinku, takže po druhý. Ještě 8x. Tak. Tady musím 3 hodiny čekat na tu ruku, jak jsme si řekli. To nevyšlo úplně. Tak kde je? Tak. A teď nevím. Dobrý. Žiju. Tady jsem si doplnil střelivo. Ruka mě vyveze, nebo co tady? Co tady bude? Ruko. Tak, teď si zkusím tady dojít pro život, no, pro život. Já vím, že tady plejtvám náboje, ale život je vlastně plná dávka nábojů. Zase, celou dobu držím dolů, ale protože on celou dobu brzdí, tak mám smůlu. No, teďka oni mi tady blokují ty střely. Já mám červený střely.
Já vlastně nemusím mobilizovat, já můžu střílet takhle spoda. Tak. No tak to bylo opravdu regulérně trapný. Tenhle ten level. Co je zase tohleto? Už nemá náboje, tak co? Tady jsou červené náboje. Tam můžu nahoru. Můžu. Co to je? A zase musím dojít někam nahoru asi. Co to? Sto nikdo? Nevyběh? Ani tam nemůžu. Co to mělo znamenat? Koká, jdu dál. Vlastně. Samozřejmě, že to... Co je? To nemůžu. Oni, jak si vědíčku. Tak. Pryč. Je to nějaký naprd. Tam asi potřebuji klíč. Že abych si vzal klíč, tak asi. To je za podezřelý dveře. Tak asi musím sem nahoru. Tam ho někde najít. A pak jít úplně doprava. Životnost. Hvězdička. Životnost. Je spíš náboje radši. Ten rukávník. Co s ním? Asi nic. Nevím teda, jestli ho mám zabít. To bude zase nějaký boss, který ho mám zabít, aby se ho byl klíč. Ne, snad ne. Tam byl víckrát. No i když ten boss tam byl taky víckrát. Takže já půjdu. Tam jsem nechtěl. Tak tady tohle přeskočím. Můžu na ten obraz? Nemůžu. Kostra, druhá kostra. Co kdybych tě zabil? Nebo ty mě? To by se musel otočit, jak chci. Tak už jsou tady dva malý. Ale odbouknu. Tohle si tady teda schovám. Ještě mám náboje. Tady ty dveře, co se tak jako náhodně odvírají. A zavírají. Jsou divný. Ale vlíz do nich nemůžu. To prostě jsou divný. Ne? A zkusím zabít tady toho rukávníka. Jestli tam je náhodou účel hry. Já musím trefit, když vždycky jde dolů. O ten milimetr. Někdo to netrefí. Bylo dobrý, ale žádný klíč mi nedal. Nebo že tady mám asi vyvraždit všechny, nebo... No to mi ty střely stejně stačit nebudou. No, tím to dveřím nerozumím. Protože jsem tady byl na... Aha, to je výtah! To jsem dojel tam, kde jsem byl. A můžu dojet ještě třeba níž. Tak to znamená, že tady stačí jenom počkat. Nebo ne? Jsem nepřátelé. Tak, jede dolů. Ale dolů už nepojede. Jde nahoru, no. Tak to je asi na nic, ne? Když se tady schodí, já se ještě podívám zpátky, co se tady dělo. Ne, asi nepodívám. Ne. Zpátky už se nepodívám.
Takže jediný, co já můžu jít tam, kam mě to nepustí. Nebo sem nahoru, tady jsem všechno vymlátil. Můžu si vzít zbraně. No, vejš to asi už nepojede, že ne? Nebo pojede? Pojede, hele. Takže já můžu ještě vejš. Je. Tahové, pojďte. Škody zraky. Tamhle jde nahoru, tak jedu taky nahoru. Snad. No, tak teď budu někde v novým prostředí. No, tady je rukávník. Nevím, jestli to pojede ještě nahoru. Další rukávník. Zabít je evidentně nemá smysl. Tady jsou jenom body, no tak to je opravdu super. Takže tam nechci. Doleva. No hele, krp. Zvíčku chci, tak. Co bych prohmatal krp, tak najdu prdle. Tady ty zásuvky. Ty nic, jo. Tak ale tady už něco musí být. No tohle to. Rukávník. Tohle nikam nevede. Počka, tohle hlídal rukávník. Nic. Tady by mohl být nějaký výtah někam. Tak, přijeď. Ale já jsem tam vlez. Mám šipku nahoru. Poprvé, kdy se tohle použilo. Prohledám stolek třeba. Půjdu doleva. Tady je drak. Červená, tady je zombík. Jsem zabil. Rukávník. Drak a hvězdička. Tak o to mi ale vůbec nejde, o ty hvězdičky, to mě vůbec nezajímá. A jak se tomu doma vyhnout, jak to zajímalo asi nějak. Když se rozhodne, že poletí na mě, tak poletí na mě. Ještě se podívám doprava. Tady je kostlivec. No dvojitý střel? Co to děje? A nic tady zase není, jo. Tak já to... No ale srdíčko aspoň něco. Trošku mi to prodlouží život. Když tady ty hry bych spíš čekal, že by mi to dalo všechny tři baňky plný. A ne sotva jednu, ani jednu mi to nedalo. Nebo aspoň tu jednu, to já když už. Takže to jsem šel tady do těch dveří. Začíná z toho být teda dobrý bludiště. To jsou teda výtahy. Jo, to jsou výtahy. Tento jde nahoru, takže já tam vlezu. A jdu dolů. Vejš, už to asi nepovede. Ale kdo ví? Nikdo to neví. Bych musel zabít toho drv. Toho rukávníka. A pak tam sledovat, kam ty výtahy jedou. Ještě mohu zkusit. A nebo bych tady furt takhle stál, že mě zabije. Ne, tak víš, už to nejede. Prohledám ještě tohleto. Velkou knihovnu, nenajdu nic. No tak tím pádem nevím, co mám dělat už. Zase mám něco někde zabít a vypadne z toho nějaký náhodný klíč. Tady do dveří nemůžu. Nemůžu. To je možná ten cíl. Aha, nechci tady nic. Tady mám pořád ještě za tou dírou tady ty střely. Takže já spadnu klidně dolů. Doufám, že mi to neubralo životnost. Teď jsem si jasný všimnout. Sem už to nejde doleva. To víme. Takže půjdu doprava. Podívám se úplně doprava, jestli náhodou už tam nemůžu jít. A nejde tady ten výtah třeba dolů ještě. Vypadá, že ne. Kde je výtah tenhle ten modrej? No, sem se prostě nedostanu, takže... Co kdybych je zabil? Aby byl klid.
se musela trefit, že jo? Třeba občas by to aspoň chtělo. No, aspoň ve vzduchu, že se otáčí okamžitě, ale na zemi se neotáčí. Tam vždycky brzdí a pak teprve. Jenom teda nechápu, proč tady nemůžu projít těma otevřenýma dveřma. No, tam jednoduché střely. Cipnul. Nemám náboje. Takže musím si pro další, to musím jít nahoru. Tam půjdu po schodech, než abych tady týden čekal na to, až konečně přijede výtah. Spadnu dolů, teď se podívám, jestli mi to ubere. Neubere, mě to má jediný štěstí. Tak, teď jsem u toho draka možná, jestli ho trefím. Budu muset zase ve vzduchu, protože se nedá tady na zemi. Stejně tam nemůžu jít. Ale že bych měl zabít opravdu úplně všechny. Ještě jednou to tady projdu. A tady vpravo nic není. Tady jsem to vymydlil. Mám vošát ten obraz třeba. Tady je takových šuplíků. Nikde nic. V žádným šuplíku nic není. A já jsem klidně si myslím, že tady může být, že v nějakém šuplíku někde, že ho musím prohledat a tam najdu klíč a ten mě pustí do těch otevřených dveří. Ale našel jsem hvězdu. Si to prohledávám, když jsem nad tím kousek. Ještě prohledám sedačku, by měli radost. No, takže prohledal jsem úplně všechno a dostal jsem to jednu hvězdičku. Tady už prohledávat nebudu, to bych se zbláznil. Jde to nahoru nebo dolů? Asi nahoru. Tak. Zabito. Takže teďka mám tady osvobozený výtahy. Což je mi k ničemu, protože vejš už stejně nejedou. Ale aspoň si to tady můžu občíhnout. Jestli je to opravdu tak. Tenhle ten ušel dolů. Tenhle ten pojede taky dolů. Tak přijede nahoru. A už nepokračuje nahoru, ale jede dolů. No. Bohužel. No. Sem můžu. Takže cíleně nejdou úplně po mně. A tady prostě nic není, tady jsou jenom tři duchové. A nic? No a tady je tenhle ten krb. Protože tady jsou dveře. Do krbu vlíst nemůžu, to je nesmysl. Do dveří vlíst můžu. Tady je drák, možná něco s těma obrazama, tady je rukávník, tady je zase drák, takže o ničem. Jediné, co mě napadá, všechny zabít. Tady už není ani žádný takový speciální nepřítel, kterýho bych mohl sejmout, aby mi dal klíč. Takže opravdu nevím. Musím vrátit. To je asi tak všechno.
Ještě bych mohl sjet úplně dolů, jestli se náhodou tím výtahem nedá zajet někam do podzemí. Což je asi ptákovina určitě. Jdu dolů. Teď jsem v přízemí. A rovnou můžu vystoupit, protože níž už to nepojede. Dveří. Ne. Ani to nenapíše jako naval klíč nebo udělej tohle, ne, prostě nabourám tam jak do zdi. Ani vlastně nevím, jestli tam mám jít. Prohledám tady tohle třeba brnění. Nic. To bylo něčím jako prohledej všechny brnění, které mají fialový ocasy na hlavách. Srdíčko, hele. Nastal vedle. Takže nevím. A jelikož nevím, tak se znova podíváme na YouTube, protože mě to opravdu zajímá, co se tady má dělat. Takže tohleto si tady zavřu, tohleto si odevřu, tohleto zapnu, tohleto vypnu. Tak. No, tady jsem vlastně skončil, takže hned na mě vyběhne zombík, on ho ani nezabije. Taková je to lama. Čeká na výtah. Proč čeká na výtah? Protože asi pojede úplně nahoru. Jinak by šel normálně schodama, že? Takže to můžeme zrychlit, tak už tam nastoupil, už jede, to trvá půl hodiny, tak už je nahoře a jede furt vejš, tak a je tady. Teď jde sem, do dveří nejde. Zabije rukávníka. Z něj vypad klíč. Viděl jsem dobře. Vypad z něj klíč. Teď nevím, jestli tohle jsem zabil nebo nezabil. Takže. Tohle to vypnu, tohle to zapnu, tohle to zapnu. Kliknu sem, odpauznu to a jdu se podívat tam. Jestli jsem zabil toho rukávníka, zrovna tohohle. Zkoušel jsem zabít jiný. Z nich nic nevypadlo, tohle jsem tam možná zrovna nechal, anebo to nemůže vypadnout náhodně z někoho, protože on šel přímo na schvál k němu. Šel sem. Tohle sejmul. Nějakou červenou hubu, anebo to měli všechny. Ano, málo střel. Dobrý, a když ho jako nedodělám, tak jsem skončil, protože nemám náboje. Tak se budu muset nechat zabít. Tak. Opravdu z něj vypad klíč. On zmizel nebo co? Kam spát? Jak to, že ho nemám? Co to je? To si ze mě děláte srandu. Ještě na druhou, to je sranda na druhou. Znova se tam podívám, jestli se tam neobjevil. Nevím, co to má znamenat. Sjedu dolů. No já to nemám, tak... To můžu pauznout. Tohle to zavřu, tohle to vypnu. Tohle to zapnu. Podíváme se, co udělal on. On má klíč, on ho sebral. A co on nesebral? To prostě vzal. Tak. Co udělal potom? Pojede výtahem dolů a půjde do těch dveří doprava. Posunu to.
Tak, tady se ho sem vymlátil. On to ani nezabíjí. A jde do další dveří. No a někam se dostal. No super, no. A co já? Tak počkat, se podívám ještě, co tady bylo teda. Tam nějaká, co to je? Mišo krysa. Nějaký rozbořený barák. Ježišmarjo. Trampolíny. Ale zároveň to vypadalo jednoduše. Ještě na půdě, furt to někam vede. Tady bude si nějaký šílený přeskok, ne? Ne, to jenom nevěděl, kam má jít. Naváděcí parchanti. Ale naštěstí padají dolů. Šikmá plocha zase. Moje oblíbená. Tak to je ještě dlouhý level teda. Klíč další. No, na střeše je klíč. No tak když tam může být klíč k otevřeným dveřím, jo, tak proč ne na střeše? Já se chci jenom podívat, když se dostane do dalšího levelu, kde to je. Tady už snad nikam vejš nemůže, když už je úplně na střeše mezi komínama. Ani si nevzal ty to střelivo, jo. A proto. No tohle je něco jako ten vůl v prvním levelu. Takový miniboss. Škovy zraky. No tak to bych hrál 14 dní tohleto. Šel do nějakého. A tam nepoužil ten klíč ještě. To někam pokračuje. Zase jde zpátky. A to přetočím trošku, protože to je na 3 hodiny tohleto. Počkat. Tohleto je zase nějaký divný. Zpátky ještě. To bylo moc. Jde, sleze dolů. Jo, tady je ta krysomyša. A jde dál. Aha, myslím, že se vrátil. Takový, no, už nemá ten klíč. Teď jde teda do dalšího levelu. A vypadá to tady furt jako stejný nepřátelé. Tak to ještě není další level, nebo je? Nebo jak se to pozná vůbec? A tady vyšává bedny. A tam ta modrá bedna, nebo azurová, jak jsem našel, ta nešla vyšahat. Starý známý nepřátelé. Ta grafika mi trochu připomíná Ghosts and Goblins. Ať už tady tím velkým nepřítelem, co tam chodil jsem tam, ten modrej, tak tím volem v prvním levelu. No, tím minibossem jsem mu nazval volem. A ten nemá konec, pane bože. Zase klíč. A tohle už je asi další svět zase, tady to už to vypadá jinak. No.
Takže tohle skreju. Tohle zobrazím. Tady si to taky zobrazím, abych to viděl tak. No, já jsem neměl posunutou kameru. Tak já jsem na to celou dobu neviděl, tak to je jasný. No jenže já tady nemůžu už nic dělat, protože klíč mi zmizel, takže mám prostě smůlu. Tady můžu naskočit. Takže tady už se nedá nic dělat, to nevím, co to má jako znamenat, že to dá klíče, když si ho neseberu čas, tak mi zmizí. On podle mě jenom odskákal nějakým záhadným způsobem až ke kraji obrazu a tam prostě zmizel. Tak nevím, asi nějaká chyba. Já se můžu podívat klidně sem. Tak. No a tím pádem jsem skončil, protože tady už jsem se nedostanu nikdy, že jo. No, takže já bych se mohl klidně zabít. Že nevím, musel bych tady nějakého nepřítele. To teda podaří, protože já jsem záchvatů zoufalství tady všechny pozabíjel. No tak já to teda vypnu a zapnu znovu, aby tam něco bylo, než k tomu něco řeknu, protože tady se člověk ani nemůže zabít, když chce. No, music on. Můžu něčím vypnout. No, takže grafika. Celkem v pohodě. Asi proti tomu nic nemám. A jak říkám, připomínalo mi to Ghost and Goblins s nějakýma těma grafickýma prvkama. Prvkama možná taky, no. Ale prvkama. Hlavně u těch několika příšer. Ale teda je to hrozná hra. A to z toho důvodu, že za prvý, zase jako vždycky, ovládání, příšerný ovládání. Ale to by nebylo úplně takový problém. I se špatným ovládáním se dají hrát hry nějak. Takže i tahle by se dala. To není úplně to nejhorší, kvůli čemu by se to nedalo hrát jako některé hry. Třeba proto, že když se plazím, tak jsem asi o 2 pixely níž, než když, počkej, zase plazím, ale i tak. Myslím, že když střílím, nebo co jsem to tam dělal? Já už nevím ani. No, zkrátka, když se plazím, nebo když se neplazím, když jsem jenom skrčený, tak jsem skrčený o 2 pixely níž. A když se plazím, tak jsem o 2 pixely vejš, furt skrčený. A to už mě trefí nepřátelé. Navíc, když se chci skrčit, tak musím stát na místě. Takže když já běžím a on má ještě setrvačnost, ten pandulák, a chci zastavit, takže běžím doprava třeba a dám dolů a čekám, že se okamžitě sehne. Ale ne. On ještě doběhne a až teprve doběhne a dobrzdí a zastaví, tak teprve potom se sehne. A to už je dávno pozdě na všechno. Tady by bylo daleko lepší, kdyby se okamžitě schejbnul a třeba doklouzal už schejbnutý. Bylo by to mnohem hratelnější. Ze stejného důvodu taky se nemůžu okamžitě na místě, když jsem na zemi, otočit dozadu, do opačného směru. Takže když já potřebuji utíkat před nepřítelem, pak se rychle otočit a trefit nebo vystřelit na něj a pak zase běžet třeba dál. Tak to nejde, protože zase ze stejného důvodu on musí teprve dobrzdit, zastavit a až teprve když zastaví, tak se otočí a můžu střílet. Jenže to už je ten nepřítel dávno někde v háji. Zajímavé je, že tohle to nefunguje ve vzduchu, že když vyskočím, tak tam se můžu okamžitě otočit na druhou stranu. Takhle by to mohlo fungovat i když jsem na zemi. No ale to jsou všechno takový, sice jako otravuje to při tom hraní, ale není to úplně strašný. Pořád by to mohla být dobrá hra. Jenže tu šílenost, kterou z toho dělá, a tu asi špatnou hru bych řekl, to dělají jiné věci. A to například to, že na těch šikmých plošinkách
Tam jsem ani si nebyl jistý, jestli to hraju dobře, jestli se tam nemá dělat něco jiného, protože když vás něco může schodit z 10. patra až úplně na začátek, tak to opravdu nepotěší. Kor, když se tam propadnete ještě díky tomu, že jste se propadli plošinkou. Nejdřív jsem si myslel, že je to jenom tím, že když je takhle rovně plošina a takhle šikmo vede, to je šikmina dolů, takže když já jdu tady po té rovině, tak někdy mezi tím, jak navazují ty plošinky, tak mezi tím můžu propadnout dolů. Někdy. Tak jsem si říkal, asi to není dokonalý, tak občas tam se můžu propadnout, musím na to dávat pozor. Je to sice blbý, ale aspoň vím, kde mě to může ohrozit. To jsem si myslel až do té doby, než jsem se propadl normálně prostředkem ty plošiny. Takže úplně na prd. Když se můžete propadnout naprosto kdekoliv na té šikmý ploše, tak to je úplně o ničem. Ale ani to by nebylo tak strašný, protože to byl třeba jenom ten druhý level na tom založený, na tom chození nebo skákání po tom šikmém. A to skákání po tom šikmém, to bylo ještě hrozný, protože když chcete udělat hru, kde se bude skákat pohodlně, tak to musíte udělat tak, že ne, tady je to udělané totiž tak, že když je tam šikmá plocha, nebo možná i normální plocha, asi, tak já můžu vyskočit, když stojím na zemi. Tak můžu vyskočit. Takže stojím na zemi, zmáčknu, vyskočím. Což se zdá jako logický, to tak je. No ale potom může nastat problém, že, nebo situace, že já jdu, vyskočím a teď vím, že až dopadnu, tak budu chtít okamžitě hned vyskočit. Tak co já můžu udělat? Když to je udělané dobře, tak se to dá udělat tak, že já vyskočím, ve vzduchu už znova mačkám skok a držím skok. Takže a když dopadnu, tak on automaticky okamžitě vyskočí. Že mám jako nabitej ten skok už předem zmáčknutý. To je úplně perfektní, protože tam nemůžete udělat chybu. A vyskočí to okamžitě, jakmile se dotknu zemí. Když to ale uděláte tak, jak je to tady, že tohle tam nefunguje, a že opravdu musíte zmáčknout, až když jsem na zemi. To znamená, že vyskočíte a teď musíte buď čekat a přesně si to vyměřit, až se dotknete, tak v tu chvíli zmáčknout a vyskočit. Jenže má to ten problém, že když vy to zmáčknete o tu milisekundu dřív, když jste ještě chlup nad zemí, tak to neskočí vůbec, protože jste zmáčkli, když jste byli ve vzduchu ještě. No a pak to znamená, že neskočíte vůbec. A proto jsem tam takhle padal z těch šikmých plošin, kde jsem prostě takhle sjížděl dolů a jsem potřeboval skákat hned, jak dopadnu, tak hned vyskočit. No a to se mi právě kvůli tomuhle nedařilo pořádně. A druhá možnost je strašně rychle mačkat, abyste prostě mačkali furt, ať skočíte nebo neskočíte, abyste skočili. Když se vám to podaří zmáčknout moc brzo, tak abyste hned druhým mačknutím to opravdu skočili už regulérně. Jenže to má zase za následek ten problém, že tady se, když dlouho držím skok, tak on skočí vysoko. A to tímhle rychlým mačkáním bych nikdy vysoko neskočil. Takže jsem to opravdu musel vyměřovat. A nebo radši si tam dávat rezervu, že dopadnu, dobře, ještě radši chvíli počkám, takže trošku popojedu zpátky a pak teprve 100% už vyskočím hodně tím velkým skokem. No a to hrozně otravuje a nedá se to pořádně ovládat kvůli tomu. Protože se to nedaří. A nebo když to dělám s touhle rezervou, tak je to hrozně neefektivní, že pořád zkouzávám víc dolů, abych potřeboval hned jak dopadnu, tak hned vyskočit. Takže to jsou šikmý plošinky a skákání. Ale to zase ještě furt není to nejhorší. To se dá aspoň nějak natrénovat, načasovat, že ty skoky nějakou dobu trvají a dá se to aspoň nějak, sice to otravuje, jo, 10krát skočíte na místě, 10krát vás to posune ještě dozadu místo dopředu, ale pak se vám to třeba konečně povede. A to úplně nejhorší, co tady za to považuji za to střílení těch koulí obraných. Což by bylo v pohodě, kdybych jich měl třeba nekonečno, ale já jich mám konečno. A když si je vyplejtvám, nebo se netrefím prostě, tak je prostě už nemám. A jsem tam úplně bezbraný. A jdou tam po mně třeba 4 nepřátelé v tom druhém šikmém levelu. Jsou naváděcí na mě a já nemůžu vůbec nic dělat, protože nemám zbraň. To je úplně nesmysl.
Takže tohle to je opravdu hra, kde musím to hrát furt dokola. Kdybych žádnou jinou neměl, tak pak bych to chápal, že si to hraju z donucení furt dokola a zkouším a naučím se, kam mám jít, kam nemám jít, jak, co mám, koho mám zabít, jak se do něj trefit, jak si nevyplejtvat náboje a potom, když už to perfektně umím, tak pak potom se to dá teprve trošku hrát. Ale když to mám hrát jako úplně znova, tak se to nedá. Tohle to prostě, že mi seberou zbraně a konec. Tam na konci byl ten poloboss. No a já jsem do něj všechno vystřílel a už jsem ho nemohl ničím zabít. Musel jsem se nechat já zabít, abych měl zase zbraně a tím ho dodělal. To je úplně nesmysl. No a stejně tak ty klíče. Já tam jsem viděl, že tam ten poloboss je dole a že má nad sebou dvě srdíčka. Tak jsem si říkal, aha, takže asi, když ho zabiju, vemu si ty dvě srdíčka, asi kvůli tomu to tam je. Ale po půl hodině se něco stalo. Po půl hodině se zapnul demo. No a když jsem viděl, že to žere ty zbraně, co mám, já jsem si vlastně myslel, že vůbec nejde zabít, protože před něj dají stolek, takže když se plazím a střílím do něj, tak střílím do toho stolku, jeho to nezabíjí. Když si stoupnu, tak stejně, úplně stejný, zase střílím do stolku a jeho to nezabíjí. No a teprve, když vyskočím trošku a musím to mít správně načasovaný, abych jim nevyskočil moc vysoko a nebyl moc nízko. A trefím ho do hlavy, tak on blikne, jakože tady ten, kterou na o něm mluvím. Tak potom zjistím, že jde zničit. Takže já jsem ze začátku si myslel, že on vůbec zničit nejde, jenom ho mám nějak přeskákat a vzít si ty srdce. No a nakonec zjistím, že ho opravdu musím, když už nevím kudy kam, nevím, co mám dělat, tak se podívám na video a tam zjistím, že ho mám zabít do hlavy takhle. Samozřejmě, když nemám ty zbraně, tak ho už asi nezabiju nijak a musím to vypnout a zapnout a hrát znova, nebo já nevím co. No a když ho zabiju, tak se tam objeví klíč ve vzduchu, který potřebuji, abych se dostal na konci pryč do otevřených dveří, klasicky. No logika nula. A logika nula na druhou v dalším levelu, že jo. Musím jet do druhého patra a pak doleva a tam zabít toho rukávníka, toho ducha a z něj vypadne klíč. Přitom těch duchů je tam hromada, jsou všude možné. Takže zase je to o tom, hraj to, zkoušej někoho zabíjet, když to nevyjde, vypni, zapni, dostaň se tam znova, zkoušej zabíjet někoho jiného, až ti dojdou náboje, tak zase vypni, zapni. No pak možná někdy zjistíš, že tamhle ten duch, třetí zprava, když ho zabiješ, tak z něj vypadne klíč. Ale musíš si ho rychle sebrat, protože když vypadne moc daleko, tak zmizí a už to asi neuděláš, můžeš to hrát znovu. Takže šílenost. A je to škoda, protože mě to celkem bavilo hrát. I s těma chybama a se vším. Taková plošinovka zajímavá docela. Ta grafika toho člověka teda divná, takový háro a furt se tak přiblble usmívá. Ale furt to bylo takový, jako že bych to chtěl hrát. Ale ta hra mi to prostě nedovolila a házala mi klacky pod nohy. Takže hodnocení, co tomu dám? Průměr nebo odpad? Odpad tomu asi nedám, protože když někdo opravdu chce opakovat... No dám tomu průměr, no. Ale... Ne, no kdyby mi někdo aspoň radil při té hře, co mám dělat. Taký kámoš třeba. Tak ještě bych to bral. Ale ty slepý uličky, že si vystřílím všechny náboje. A tam ani nejde všechny zabít. Třeba v tom druhém levelu. To mi nevystačí ty náboje. Tak mě tam otravujou. Naštěstí teda aspoň mě neotravujou furt ten naváděcí ďábel, nebo co to je. Tak ten aspoň chvíli otravuje. Schazuje mě ze zora furt až úplně dolů. Ale pak ho to přestane bavit a odtáhne o kus dál a dá třeba pokoj. No ale... Já nevím. Největší nevýhoda je to, že tady mám omezený počet střel a pak jsem bezbranej. A nemůžu s tím nic udělat. A ani ten level potom už nemůžu dohrát. Už nemůžu zabít toho bose. Takže to opravdu jsem si říkal, že to hraju nějak blbě. To přece takhle nemůže být udělané. A je to tak. Takže bohužel. Dám tomu průměr za celkem pěknou grafiku. Celkem i pěknou hru, ale proč je to takhle blbě udělaný? To mohla být ta krásná hra. Ale není. Takže já to vypínám. A budu losovat hru na příště.
Zapnu tam obraz. Tak, tady zmenším posílení platform. Beru všechny. Šoupnu je sem. A vylosuju platformu, ze který budu hrát příště. A to bude... A to bude PlayStation. Ten se tady nějak zahnízdil. Tak. Z PlayStation to bude nějaká... pařba, kterou znám, nebo kterou neznám. Spíš bych řekl, že kterou neznám, protože je tady hromada her. Ale znám jich málo. Takže tady dáme remove. Tak. No a teď jsem na to zvědavý. Shockwave Assault Disk 2. Shockwave Operation Jumpgate. Disk 2, jo. To většinou bývá u her, který mají třeba dva disky a na každém disku se hraje za jinou stranu. To, ale tohle nevypadá jako nějaká strategie třeba. To vypadá nějaký sci-fi. Jumpgate. To se bude cestovat nějakýma bránama. No, podíváme se ještě když tak na náhradníka. Kdyby tohle z nějakého důvodu nefungovalo. Nebo nešlo hrát. Cool Borders 3. Myslím, že jsem hrál dvojku a už jsem o ní mnohokrát mluvil. Bylo to vůbec ono, Cool Borders. Na sněhu, na skateboardu. Asi jo. Možná. No a druhý náhradník. Fear Effect. To zní jako taková nějaká pěkná FPSka, ale neznám to. Takže vylosováno máme. Tady ještě se můžete podívat na odkaz, je to i v popisu videa, kde můžete zjistit nebo najít všechny moje videa, které jsem nahrál, případně pořídit si tam nějakou odměnu, podpořit mě a zároveň podpořit i nějakou platformu, ze které se častěji budou losovat hry. No a příště budu hrát na PlayStationu Shockwave Assault Disk 2. Na to se musím podívat. Jestli jsem tam náhodou někde nezapomněl, to bych se mohl podívat možná tady. Shockwave. Co to je tohleto? Secret of Gogol. Tajemství Gogola. Co to bylo? Jo, tady to máme. První disk je Invaze na zem. A druhý disk je Operace Jumpgate. Nějaká skoková brána. No to se nemůžu podívat, jak to vlastně funguje, protože já si to nechci dopředu prozradit. No nevím, zkusíme disk 2 a když se to nenačte, tak tam dám to první. No, no a náhradníci Cool Borders 3, to bychom jezdili na prkně a na snowboardu, si myslím. A Fear Effect, to by mě asi zajímalo nejvíc, ale na to si budu muset počkat. Takže příště bude nějaká šoková vlna. A Assault? A to není. Já jsem si myslel, že to bude Assassin, ale to není. Takže Assault. Shockwave. Shockwave. Já tvrdím, že to bude nějaká sci-fi hra. Mohla by být taky z vesmíru, ale to asi... jako simulace nějaký lodi, ale to asi nebude. Možná to spíš zní jako ta strategie, ale taky mi to vůbec nic neříká, takže uvidím.